Víte, já pamatuju zimy, kdy fakt byla zima. Kdy byl sníh, led a mráz, pěkně mrzlo, zima byla opravdická zima, všude bílo. A pak teprve přicházelo jaro až někdy tak v březnu. Ale naproti tomu taky pamatuju zimy, kdy bylo úplně stejně teplo, jako je teď. Takže bych z toho nedělal až takový cirkus, takový virvál. Seď normálně a nezlob. To ty vůbec nemůžeš pamatovat, tohle z toho. To já jo, ale ty si to nepamatuješ. Jsi ještě moc malej na to. Zimy, kdy bylo taky teplo, třeba to bylo, tuším, že to bylo 92, 93, nebo 91, 92, už to seď pořádně. Neřeknu už vám to úplně přesně, ale bylo to někdy před 30 lety. A to taky byl studený prosinec a potom přišel zlom a vlastně celý zbytek zimy už byl takhle teplý. Tedy ne takhle, ne, že by bylo 19 stupňů, ale bylo teplo a větrno. Takže není to zas až tak něco mimořádného, takováhle teplá, seď pořádně, takováhle zima, jako je teďka. Výhledově to vypadá do nějakého 15. 17. ledna, že bude tenhle ten ráz počasí. Ono nebude 15 stupňů, ale bude třeba 5 až 10. Pořád teplo. Sem tam nějaká inverze, sem tam se udělá, bude hodně oblačnosti, nebude takhle slunečno, ale přeci jenom zima v tom pravém slova smyslu nebude zatím. Zatím jsou tam takové náznaky, že někdy kolem toho 17., 18., 20. ledna, že by se mohla trošku změnit, ale jenom trošku, a dočasně změnit situace. Že by sem zasáhnul studený vzduch od severovýchodu, ale ne zas tak extrémně studený, asi by nenapadnul sníh, asi by jenom trošku mrzlo, ty teploty by trošku poklesly a pak by se to se vrátilo zpátky k tomu teplému jihozápadnímu proudění. Ale co bude 17. nebo 20. ledna, to je seď pořádně. To je ještě ve hvězdách. Nechci předbíhat a předpovědi se dozajista změní, než dojde k té době. Tak spíš si myslím, že bude asi už zbytek zimy docela teplý.